Tak Jaromíre, můžete nám popsat, jakou újmu vám obžalovaní Boleslav III., Oldřich a Kochan způsobili? Toto slavný souře? Toto jsou mý bratři. Ano, slyšíte správně, bratři. Boleslav III. A Oldřich. To byl Bolek. Vždyť on se chtěl zbavit i mě. Když jsem byl ve vaně, chtěli mě zamordovat, ale já jsem utekl. Sednout. Brákovi nesmím skřížit krok. Boleslav, on je velký cvok. Bratříček, který furt vládnout chce. Oldřicha prášku dusili, na mě se zase smluvili, abych prý nemohl vládnout já. Srandu si ze mě dělali, že nejsem vůdčí typ. Potom mi mužství sebrali, jak mám teď kníže být. Já chci žít non-stop, krásně a non-stop. A pořád dále o trůn se rvát. Non-stop, já chci žít non-stop. A i když klesnu, zas budu stát. Pak zas chtěl Olda vládnout sám, přestože nárok já teď mám. Vymyslel, jak by mi oči vzal. Slepý jsem, teď nic nevidím, ničemu už se nedivím. Přemýšlím, co mi zas provedou. Nedal jsem dveře na kladku, na záchod chtěl jsem jít. Píchli mi oštěp do zadku, jak mám teď kníže být? Non-stop, nežiju non-stop.